Takže Sport Televize Nová komentuje Jakub Tesař. Máme tu první zkušební jízdu nového sportu zvaný homosexuální bobování. Účastníci se připravují na start. Nejspíš se rozhodnou, kdo z nich bude vzadu a tudíž bude mít komačkané řádně gůle. Já už jsem tím prošel. A časí mě to nepoznamenalo. A už se přichystali. Dá se, že Lukáš Svoboda je ten méně šťastný. Už to jede. Ona je spadne. Já mám mikrofon. Prosím, okomentujte váš první závod. Není to ono, protože ještě před startem se nám udala brzda. Ano, to je nemilé. V skutku. Bohužel to skončilo tak, jak to skončilo. Ale já myslím, že tenhle ten sport si najde hodně příznivců. A bude to dál, fanoušků a... Už odstřihněte, fuj. No, je tam i pár teda negativních ohlasů, ale já jdu do prdele, já jdu na ně, ale. Hej, Moreno!